This lagoon. I clear the now, you so beguiled. Even though you act so vile, and do says stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew. A little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Ty, Rebeko, na co máš všechnu tu zastaralou vetéž? Tohle není vetéž, jenom školní potřeby. Jak chceš dělat na těch starožitnostech úkoly? Na, vem si laptop. Nebo tablet. Nechci. Já dávám přednost tomu dělat věci postaru. Ale není to pak s těmi věcmi mnohem těžší? Mě to tak mnohem víc uspokojuje. Cože? Měli byste si to zkusit. Ne, to ne. Taky ne. Co je to za vymyšlenost? To je Gulliin vědecký projekt. Co umí? Má to něco společného s elektromagnetickým pulzem, nebo tak. Nemám nikomu dovolit, aby na to sahal. A zvlášť ne ty. Děsné roční období. Všichni se věnují svým školním projektům a nikdo se nevěnuje hlavně mně. Co? Nikoho k tomu nepustím. Neboj se. Ugula, řekni mi všechno. A tím myslím úplně všechno. Mě bude říkat nesahat? Přece, co se mohlo stát? Co to je? Víte! Pardon, můj počítač nejede. Dělám referát. Má mořská kousologie. Možná vám pomůžu já. Nebezpečné? Lepší jsou? Netopíři. Rychlý jako e-mail. Umí to spočítat stejně jako kalkulačka. Jen je to mnohem zábavnější. Díky za pomoc, Rebeko. Snad vám to ukázalo, že nemusíte být tak závislí na moderní technice. To si přečíst zprávy. Lidi, haló?